Obecní hala u Orla v Šardicích hostila 3. lednovou sobotu obecní ples. Po jeho loňské obnově šlo o 2. ročník a uskutečnil se i ve spolupráci s místními hasiči. Stává se tradicí, že výtěžek slouží dobré věci. V loňském roce se koná na podporu vlastně dechové hudby Mladá muzika, Šardy se teda jela na soutěž do Španělska a letošním roce jsme se rozhodli, že podpoříme z výtěžku plesu Mladé hasiče, kteří se zúčastňují různých soutěží. Máme tady družstvo mladých hasičů, jsou to teda většinou už slečny od 8. 9. třídě, které soutěží v požárním sportu, jezdí tady na okrese Hodonín. Po soutěžích, mimo jiné teda v loňském roce se dostali na krajské kolo a jedna slečna se dostala hasička až na republikové kolo. Výše výtěžku samozřejmě závisí i na kvalitní tombole, která přiláká platící příchozí. Letos se dárci skutečně činili a mezi cenami nebylo možné přehlédnout například divočáka. Chtěla bych moc poděkovat místním podnikatelům, kteří nám letos opravdu dali velmi hodnotné ceny. První cena je sekačka, která má hodnotu kolem 50 000 a poskytla nám ji místní firma Svartman pana inženýra Holešinského. Nešlo přitom zdaleka o první ani poslední akci, při které obec spolupracovala s hasiči. Spolupracujeme s obcí samozřejmě na více akcích, není to jenom ples, je to i silvestrovské setkání s občany a je to pálení čarodějnic, takže všude víceméně co obec pořádá, tak se současňujeme jako hasiči taktéž. K tanci i poslechu hrála dechová hudba mistří Ňanka. Návštěvníky to nenechávalo chladnými, takže parker byl stále zaplněný. Součástí programu bylo vystoupení zástupkyň hroninské taneční skupiny Black and White. Sklidili velký úspěch se svým kankánem. Jde přitom o uskupení známé spíše svými stepařskými vystoupeními. Fyzicky náročný kankán zvládli bravurně. Máme rádi různé tance, takže zkoušíme všelicos. Měli jsme třeba disco styl a tak dále. Většinou se věnujeme teda country a stepu, ale jsme schopné a flexibilní něco jiného vymyslet. V přísáli našla své místo nabídka vína a nacházel se tam také fotokoutek, který byl často v permanenci. Více lidí ale přece jen chodilo koštovat víno, které bylo zdarma. Obec vinaře oslovila stejně jako v loni. Přispěli nám místní vinaři a 10 místních vinařů nám přispěl, 10 vinařství, takže je to velký počet a moc jim za to děkujeme. V Šardicích jede plesová sezona na plné obrátky. Místní se mohou na plesy těšit i další víkendy. První byl myslivecký ples, teď v tomto termínu je obecní ples. Po obecní plese bude ples Sdružení rodičů a přátel školy, kteří vlastně výtěžek vlastně slouží zase na podporu dětí ve škole. Zajímavostí je, že vlastně školní ples se koná v sobotu a v neděli se koná dětský ples. A v letošním roce se možná ten dětský ples těším, protože tam budou vystupovat vlastně děti prvního stupně s předtančením, což ještě se tady u nás nikdy nekonalo. A pak bude fašáňk a krojový ples. Takže ten obecní ples vlastně rozšiřuje tu nabídku té plesové sezony, protože dříve se konaly plesy hasičské, plesy sportovců a to všechno skončilo a vlastně ta plesová sezona je teda i kratší.